Největší výzva pro současnou vědu. Jak může mít minuta 61 vteřin? Jakou cestou kráčí člověk? A k čemu to je? Nuže, poslouchejte. To byla mimochodem supernova. A což je tahle hustá kráska vlastně umí? Proč by nás to tedy mělo zajímat? Škodlivé záření, vlny, tichý zabiják. Stejný mechanismus se spouští i v případě Julie. Umíte si představit, co po třech stoletích zbude z vás? Prázdno. Ono to není tak docela prázdno, ale o kvantové fyzice až jindy. Takže to je asi tak všechno, co jsem k tomuhle chtěl říct a vědě zdar.